Všichni vás znovu vítám tady na Satisfactory, jak vidíte, je tady trošku blázinec. Jak jsem říkal, prostě tam ten poškozený soubor se nedal opravit, no co byl v tom poškozeném souboru jsem tady stavěl, nechci jsem to celý stavět znova. Vzhledem k tomu, co jsem tady postavil. Je tady velice málo místa, takže jsem to musel trošičku komplikovat a to. Ale jsou to dvě různé věci, jo. Jsou tady druhý statory, jak vidíte. Ty statory jsou prostě klasické. Já poprvé se přeplňuji, ale to nevadí, to je detail. A ty by se neměli přeplňovat. On je možný, že nestíhají statory, protože statory se dělili ještě tady teďka. A to bude dobrý. Jsou maličkosti, no. Rotory jsou klasický, je to prostě ten daný styl, který jsme udělali na začátku, akorát jsem ho trošku roztáhl. Protože, ježmen je tady plno prostě. Cože? Tady, to co jsme postavili na začátku, tak je to to samý, akorát rozděleno na ten vyšší, no, na ten lepší miner. Takže jich tady o něco víc, ale nic strašného to není. Tohle patří taky k rotorům, no vlastně na dva minery to mám rozdělený, no, ne, na jeden. Tady tohle vlastně vytváří celý rotory. Tady vede. Klasický to, železo, 8 metrů, tady to vedu ještě dál, tady se všechno zpracovává na tyčky, kroupky a takový, prostě klasicky se to dělí tak, na, aby na tom pásu jela prostě stovka. Tady se pak z toho dělají rotory, to je celý. Tady zas, podle toho, dělám ty dvojkový miner, trojkový pás, rozdělení podle pásu, jak jsme to dělali u stýlu, prostě tady jede trojkový pás, tady už jede dvojkový pás, tady jedou jedničkový pásy, takže se to rozdělí. Tady na tom dvojkovém pásy na konci se to dělí zase na jedničkový pásy, dělá to tady iron ingoty, jedou po 60, protože pojím vždycky dva dohromady, tak aby to mělo 60. A 60 jede tady do konstruktoru, který dělají přesně 15 trubek steel pipeů. 15 steel pipeů, poté jede vlastně dál, ty se dostávají tam navrch a tam se to vlastně kombinuje s tím, tady změní a vytváří se klasický statory. Někdy to byla trošku komplikovanější, protože jsem to musel dělat na 40, takže je to klasická měď prostě, která vytváří 30, tady to jede dohromady, to se spojí na 60, 60 tady projede, tady se to zkombinuje na 40 a teda na 20, prostě na 3x20 s tím, že teď těch 20 jde dopředu, teď těch 20 jde z boku, teď to vytvoří 40, to jde do toho, tady jde 20 bokem, to samé se děje na té straně, prostě spojí se to, rozpojí, šup, do všech tří jde přesně 40. Tady jsem udělal přesně 40 tím stejným způsobem, s tím, že jsem poslal těch zbylých 20, tady do toho konstruktoru, který vytváří kábly. Kábly se pojí dole s dalšími káblíky a vytváří to prostě ten další část na ten Space Elevator. Tady jsem dodělal tu měď, že jsem vlastně přidělal akorát tady pár smeltrů ve stejném úhlu, ve stejné výšce. Zase klasický rozdělený vrták, která pásí na to, že tady je trojkový, tady jde dvojkový pásí, to se pak dělí na jedničkový a do smeltrů. Tady tyto tři krmí ty statory a tady tento jeden krmí a čistě další kábly, tady si vytvořil kábly, na to by si jich vytvořil aspoň 30. Celkově ten ta blbůstka potřebuje 50 káblů za minutu, což jsem nebyl ochoten dělat a dodávám sem jenom 40. Já jsem to snížil na 80% s tím, že z vrchu vlastně jde těch 10 káblů za minutu ještě tady k tomu. No a tady se mi vytváří, jak víte, už docela dlouho automated wiring. Tím, že tady automaticky dohazuju prostě na tyto blbosti, což už máme asi dost, což je 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, ne, ještě chvíličku počkáme, a to nevadí, máme na dneska na plánu, tady mám zbylý to ještě a rotory, protože jsem zase nechtěl dělat rotory a protože tam jsem ubral u statorů, protože dva statory se posílají sem do toho, aby se vytvářely ty automatic wiry. Tak tady jsem ubral na to, aby se vytvářely vlastně motory
a po 8. A tady to prostě dodává zbylý 2. Tady pod tím jedou 4, tady se dodali zbylý 2. Nevím, proč tady prostě je takovej přebytek. Jo, vím, proč je tady. Tak pojďme, jsem tady předtím dodával přímo ty, já to odeberu, ty rotory. No, motoru tady mám docela už pár vytvořeno. Tady si ho odebírám, tady je budu mít na zpracování jiné. Tady vyhazuju odpadky, prostě přebytky na to, abych využil tu energii, co mám. Tady zahazuju věci, které nepotřebují. Tady mám prostě navíc. A tohle tam můžu všechno zahodit, tam se to dává do synku. V synku máme 55 kuponů, jenom za to, tak jenom za ten bordel. Elektřina není 100%, protože hromada věcí nejede, co se týče stýlu. Mě trošičku mrzí, že to prostě takhle skáče, ale to z toho důvodu, že tam ten stýl prostě není zapojený úplně celý. A kvůli tomu, že na některých místech tady chybí určité věci dodělat, ale to je všechno. Z daných důvodů toho předělávání, no. Ale to se změní, to pak zase dáme dokupy na 100%. No nic, to by bylo těm věcem, co se událi mezi tím, co se poškodil ten safe. A my teď půjdeme vyřešit to katérium. Jako samozřejmě prostě nevyřeším ty harddisky, co jsem vyzkoumal, 4 nebo 5. A prostě nikdy neuvidíte ty recepty, co jsem se naučil. Ale co tady děláte? To prostě s tím nic neudělám, to už prostě nejde, bohužel. Ale kam já vám ty ukážu ty recepty, které budu využívat a prostě a i na výběr, no. No nic, tady mám mít někde katérium, vím, že tu je zakopaný, schovaný, jo, tady je. Výbuštiny mám vytvořený. Tak v pohodě, máme tady katéria. Ježiš, co z něj budeme dělat? Měli bychom z něj dělat AI limity, protože máme tam navíc hromadu toho copper sheetu, takže by se z toho dali dělat AI limity. Ale já mám, myslím, jenom jeden jediný recept na AI limity, takže to moc nevyjde. A katerium je docela naprd tady na to základní zpracování, protože se nedá prostě normálně zpracovávat, ten poměr je šílený. A na začátku, kdy vlastně ho nebudeme plně využívat, tak prostě uděláme jenom takový velmi, velmi hrubý základ, který prostě nebude přesně, protože jsme kousíček u další fáze a v té další fázi to budeme moct pracovat mnohem lépe. Hlavně budu mít více receptů na to a větší využití, takže omlouvám se za to, co teď udělám, ale prostě udělám to velice nahrubo. Prostě to udělám tak, jak bych to neměl dělat, tak jak to většinou nedělám, jak mi to prostě nelíbí se mi to, nebaví mě to. Ale prostě nebude to rozpočítaný, je to nastavený na 100%, prostě to bude jenom fungovat. Tož. Účel, jinak to nejde. Jako, ono by to možná jinak šlo, ale říkám, je to příliš složitý. A ten výdělek, to katerium prostě nepotřebuje natolik. A to by to mělo význam nějak vůbec složitý. Dobrá tedy. Posunu takhle, aby to vypadalo. Jo, yeah. Ono by to takový jako základní věc by to chtělo. Základní věc by byla jako elektřina. Asi samo o sobě nepojede. Je super, že nemusíme vůbec řešit elektřinu, že prostě tady můžu napojit x věcí, protože máme výborně udělanou prostě uhelnou elektrárnu, teda dvě. A ta druhá, ta poslední, co jsem vlastně teďka dodělával, ta jedna. Velmi dobrá čísla. Já to zatím zapojím takhle, protože celou tady tuto oblast, co tady vidíte, a budu předělávat, budu dělat jinak. Protože prostě mám to tam krásně teďka namačkaný, trvalo mi to x hodin, ale jakmile se dostanu ke trojkovým vrtákům a dalším věcem, prostě tak nebude fungovat už. Prostě nemá to význam, aby to tak bylo. Nic, jdem to zkoumat. Já mám, ne, space elevator nechci, já mám. Máma. Katerium, tady je hromada věcí z toho katéria, který bych měl už ráno mít otevřený, ale bohužel. The metal has been named Katerium after Fixit's greatest CEO Katerina Parks. It has been added as a viable alternative to gold in industrial applications, specifically in advanced electronics due to its superconductivity, malleability, and corrosion resistance.
Super, tak pokročíme. Research completed. Caterium ingot recipe unlocked. New caterium research available. No, tak to jsem čekal, že toho dostaneme víc, ale tak nevadí. Teďka si nejsem úplně jistý, kolik caterium jede. Myslím, že to bylo dost blbý. Já to 45, to jede prostě jako... ten jako... beton. Tož na ty smeltery je to v pohodě. Na smeltery je to úplně v pohodě. 45, to máme, ježíš, 135? Ne, 45, 90, 125. Ne, 35. To jsem to správně, jo, 135, dobrý. Olpnu už. Tam se vyvesl... jo, matu. No nic, to znamená, že tady hodíme 4 ty. 4 smeltery. Takto. No, můžu to vykopat už, prosím vás. Zajímavé, že když použiju zub, tak tady ty věci můžu normálně tím zubem, prostě tý pomocí těch foundation, prostě přepsat, sestavět, ale jemle dojde na to, bych to měl udělat normálně, tak to nejde. To znamená, tady se to rozdělí, nebo tady se to spíš rozdělí, pak se to bude dělat tady. Tím, že já nemám červíka, pokud vím. Docela půjde, protože já to červíka momentálně potřebuju na to, aby tady fungovalo normálně. Samozřejmě jedničkový pásy tady nemůžou být, jo, to vycházelo. Ani do těch boků nemůžou být jedničkový. Počkat, co blbnu? Jak na 4? Na 4 by to bylo, kdybych to udělal víc jak... 170? Ne, 45, jo. Ne, 180. Aha, 180 na 4, no to zní líp, to je na jeho červa klasickýho. A to určitě ne. Takový pás nebude stačit, tady bude potřeba trojkový. 120, 50 na každý, takže tady to bude ještě takhle. Dobře, to chce teda minimálně jednoho červíka na to, aby jsme to tady trošku rozdělili na ty 4. Já nevím, proč to dělám vůbec na 4, jo? To tě nechápu sám sebe. Proto si ještě nesehnat dvě Mercer zpět na to, aby se mohl udělat další dva. Ale to nevadí. Dobře. Mám nějaký dřevo, co tady naházím. Za chvíli to budeme zpracovávat, za chvíli budeme zpracovávat i ty zbytky z nepřátel a další věty. My to mohli udělat i dneska vlastně, když nedodělám vlastně celou tu fázi teďka, tak bych to mohl využít na to, aby jsme dodělali tady něco s mámi a to, není špatný nápad. Jsem to chtěl, jo. Jednoho červíka. Jenom jednoho. Tak, jenom jeden, super. Ty bych měl taky někdy rozkoumat ty červy. Že mám využívání na toho základního. Ne, že by mi to nějak vadilo, ale hodil by se do budoucna využívat i ty ostatní. No nic, to byla jediná věc, co mi chyběla tady na to dostavění. Dostavíme to a teda... já myslím, že mám všechny summersloopy vevnitř. Ty summersloopy nám otevřou jednu speciální možnost, že můžeme duplikovat materiál. Takže... z těch zbytků, co mám, z těch zvířat bych mohl udělat 4 násobek. Což už samo o sobě je velice dobré. Za 4 násobky bych mohl udělat hromadu lístku. Samozřejmě udělám, nevím kolik to bude šílený číslo, ale... uděláme to, hned nějak budu mít možnost. Budu muset dozkoumat ty summersloopy. Jo. 180, nádhera. No a než to zapojím, tak bych tady rád dodělal malou platformičku a hned vám ukázal, proč je caterium tak úplně na prd na to zpracování.
Sakra. Kam mi štve. To je další kytka, která se nedá jen tak ničit. Tady postavím vedle toho prostě takový překladiště. Tady bude odebírat ty přebytky, které budou fakt jako velké. Ono se to nezdá, ale prostě bohužel ten recept nedovoluje využívat to katerium na 100% hned prostě ze začátku. Tady ten základní recept to nedokáže. I když tady postavím prostě konstruktory, i když to vychází z těch smeltrů, toto prostě nebude vycházet tady u těch konstruktorů. A se podíváme do konstruktorů. To máme. Já je Caterium Wire? Já ještě Caterium Wire nemám, protože já musím vyzkoumat. Dobře. Si to ještě neukážem, protože potřebuji první vyzkoumat to. Dělat. Padesát myslím, no. Tak, nějakou chvíli jsem čekal, aby tady no, tady je dost. Můžeme zkoumat. Nachytal jsem si i nějaké uhlí, na to bych si konečně dodělal masku. A další výzkumy, které mi chybí. Nepojďme na to. To jsem teda samozřejmě tím katériem, který máme. Ano, budeme moc dělat vajry. Ty vajry jsou utrpení. Research completed. Quickwire recipe unlocked. New Caterium research available. A jo, super. Mě ty vajíry prostě berou 12. To je rudý. A vlastně 3 zůstávají kousky navíc. Mě 3. 12. Kdybych vzal veškeré ty přebytky, to mi to vyjde ještě na jeden ten konstruktor, ale nevadí. Na to kašlat. Hlavní je, že teďka bude tady nějaký vajír a bude moc dál zkoumat, než se nám vytvoří vajír. Já zas postoupím v jiném výzkumu, což dneska si nachystáme Summer Sloopy. A já tady ještě nazbírám do příště, protože mám jich málo, na to bychom mohli pokračit ve velkých věcech. Určitě bychom si udělali takové velké rozbalování toho. A mých nazbíraných věcí tady po světě za zabíjení a to takový. Prostě. Summer Sloop, malinký jackpot. No, já budu potřebovat už minimálně 3. Ne. Minimálně 3 už budu potřebovat Marcel Spear, na to bych vlastně Enkej zbýmí, aby mi chodili do inventáře. Který už tam mám. A prostě to no. No, Enkej zbýmí. Tady Quickwire. A ještě... Ještě něco mi tam chybělo. Nevím, už nevím, teďka nevím, to je jedno. Se napojíme. Tady se mi budete použít ruda zapojovat. Bary tam mačka dohromady, ale to nevadí. Já tady celou dobu... Jak jsem nikam nemusel chodit, já jsem tady měl celou dobu toho červíka. Červíka, slimáka. A i slíky den, já si říkám, co tady za zvuky. Jo, proto tady byly ty 3 hogové tady u toho kraje. Chudáci. Já se tady radši posvítím, neumím chodit. No tak to ne. Tak má nápad, tady mám velkou věž teďka postavenou, tady můžu z ní skočit. A to plbečka. A, tady. Tak ho mám slimáka. Tady bych měl mít... Jo, počkat, on to nebude stíhat. Tady mám jedničkový pásy na výrobu, protože půjí kolika vajerů za minutu. Kdy to vůbec vytváří vajerů? No, 60, pane, může, to je... To ani ty trojkový pásy nebudou stíhat. 40, to berem. A tady hodím teda trojkový ty.
Jako a do příštího dílu teda budu muset sehnat hromadu summersloopů ještě a další věci na to bychom mohli ukázat, i když ne, nebudu muset, protože já si možná seženu ty Marsosphere a zbytek nechám na později, jako ty summersloopy, protože bude mít další fázi, v další fázi bude hromada nových věcí, ale ty summersloopy bychom měli udělat. Já se ještě rozhodnu, ještě uvidím, nebudu vám nic slibovat, nebudu nic říkat, uvidíme. Co se týče toho Katéria. Katériu můžem tohle vyzkoumat, to už nemám, na co taky. Krá. New Caterium research options available. Congratulations on finding this metal. Many Fixit initiatives will benefit from Caterium's applicability in advanced engineering. Also, it is probably not sentient and so unlikely to feel pain as we exploit it. Super. Tak. Caterium, co tady mám dalšího? Podle se já nemám u sebe Jak nemám u sebe kábly, já mám u sebe hromadu káblů, pane, může to blbne žrat. Mám u sebe 800 káblů. Tak, zipline, ten se budu muset pak udělat, protože to je hodně usnadní cestování. Máme tady. Zipline. Tady máme ty koperšíty, které bychom měli dělat. Zipline unlocked. When equipped, the zipline facilitates travel along power lines, regardless of whether the line is powered. Note, based on previous Pioneer events, Fixit recommends not using ziplines during thunderstorms and typhoons, or while drinking coffee. Podle minulých zkušeností bych neměl používat zipline, když jsou bouře, tajfuny, anebo když piju kafe. Tady to má špatné následky, nebo spíše něco se stane, nějaká nehoda. No nic, tohle výzkoumáme i tohle. Power pole mark 2 unlocked. This provides additional power connections compared to the power pole mark 1. Aha, prostě můžu napojit víc elektřiny na to, super. Nic novýho. Já je limitry. Research completed. AI limiter recipe unlocked. New Caterium research available. AI limitry budeme vytvářet. Ty budeme muset postavit jen pak z prvních a ty budeme dělat vážně jenom z Kateria, takže to bude první věc, kterou to, ale nemám dost mědí momentálně na to. Jako mám tam přebytky. Ale pokud jim tak Caterium žere neskutečné mědí. Teda koprší tu. Se podívám, AI limiter žere, no 25 za minutu, já tam tvářím 30, by mi moc nezůstalo, takže ne, to budeme muset počkat na pozdější fázi. Tohle nechcem, tohle by se hodilo. Jo, já vlastně u sebe mám, takže dobrý, to není dost takový problém. To se naučíme, to taky bude muset vytvářet, to je velice podstatná věc. Research completed. High speed connector recipe unlocked. New Caterium research available. Super, tohle zkoumat už nebudem. Týče tady toho, potřebujeme 50 a 50, to není zase takový problém, můžeme vyrobit všechno. Vyrobit 50 látky, pane bože, látka je kde? Tady není nic v tomto? A tady je normální, ok. 50 látky. To bude, ježišmarja. O, tady uděláme hlík s nějakou biomasu. A z toho to uděláme biomasu, já to biomasu tady tu vlastně pak už nebudu ani používat. To se prostě nevyplatí. Tak, mám 50 látky a jdeme vyzkoumat tady masku. Já nevyzkoumám, protože nemám u sebe to.
A to by se mohl strčit zpátky, schovat tady tu. Tak. Látka, látka tady. Tvoříme masku, tu si pak vyrobím a prostě udělám si nějaký trik k tomu. Research completed. Gas mask and filter unlocked. Mycelia fabric is highly absorbent, making it more effective at toxic gas filtration than the standard issue Pioneer helmet. A pleasant pine scent is included. Gas filters require regular replacement for optimal safety. Já jenom, že prostě filter potřebuje výměnu pravidelně na to, aby byl funkční, aby to vlastně zachránilo. Medical properties of local mycelia established. New research options available. Medical inhaler variants. Vlastně vyzkoumáme, proč ne? Kolik nestojí. Mám. Že jeden dostalo, že jo? Jo, jdem na to. Vyzkoumáme tady to všechno. Therapeutic inhaler recipe unlocked. It smells like fried breakfast induced cardiac arrest, but surprisingly, it restores you to full health. Vitamin inhaler recipe unlocked. Not only does it restore your health, it also acts as a preventative supplement against scurvy and other shortage-induced conditions. Unfortunately, it does not improve aesthetics, but Pioneer helmets are built to withstand extreme circumstances. Gas Nobilisk unlocked. Chase away creatures with a damaging cloud of gas. Note, also harms unwary Pioneers, not for recreational use. Ten gáz může ubližovat i mě, pokud ho nemám na sobě. Dobře, 50 circuitboardů a 50 počítačů, já myslím, že je mám nazbíraný. Teď to si taky vyzkoumáme, tady mám 217. Tady někde mám. Možná jste tady někde viděl. Jo, 57, dobrý. Jdem na to. To jsou summersloopy. Toto je na duplikaci. Production amplifier unlocked. Every single manufacturing and smelting building will be backwards compatible with this new technology. These buildings can now have a summersloop embedded to increase resource output without requiring more input, at the cost of greatly increased power consumption. Flow cycles within flow cycles make explosions into temples and explosions into temples. The spin sphere of woven windows. Each tiny body contains tinier bodies until the line layers fold into curves which folds into threads which weave the tapestry. A song of light and leaf and flower, a dance of matter clouds and... I think they're trying to explain energy to matter conversion theory, but you do not need to understand it to do your job. I'll just mute them for you so you can continue your mission. I, however, will be taking notes. This is fascinating material. Já dobře, pro mě to mňutné, ale sama si to bude vypisovat, super. Tak, to bylo odemčíme, to je speciální nová budova. Power augmenter unlocked. Summer sloops naturally harvest. Harvest? Yes, harvest energy from distant sources and distribute it locally. The power augmenter supercharges summer sloops by feeding it local power, increasing its harvesting range and efficiency, and thus power output. Basically, the more power it's given, the more it provides. Do not loop the loop organ. It will shred and tear and unravel the threads. Many temples burned. Good to know. That confirms that hypothesis. Vůbec nevím, o čem se bavil, ale dobře. No nic, odemčili jsme si tuto možnost tady. Když tam vlastně vozím ten summer sloop, tak to dělá dvojnásobek, ale žere to čtyřnásobek energie. Což bychom udělali teda příště, když jsme veškerý a tady ty věci, co máme z těch nepřátel, předělali na něco použitelného, to samé i červíky, prostě získali bychom čtyřnásobek z toho, co bychom normálně dostali. To znamená, že za jednoho tady červíka mi stojí jednoho, polušadu dostanu čtyři a tak dále a tak dále. To bude šílený, to bude hromada lístků.
A další věc, dostali jsme speciální novou budovu, tedy v energii, která dává automaticky ze základu 500 energie navíc, ale jak víte, chybí mi summersloupy, takže to je další věc, kterou já budu schánět do příště. A podívám se na tohle, ale myslím, že máme už dost na to, abychom mohli dokončit tuto fázi. Tady podívám, kde to mám tady. Máme dost na dokončení fáze, takže příště začneme s tím, že dokončíme fázi a začneme další. Trošku posledním zpátky Space Elevator, tohle trošku rozšíříme a pojedeme dál. Uděláme mnoho výzkumů, začneme novou lokací, připravíme se na pláčky a další věci a je hromada zábavy. No nic, všem vám velice děkuji za shledanutí, omlouvám se, že tohle trošku kratší a trošku zmatečné, co se týče těch statorů. Snažím se to vysvětlit jednoduše, ukázat vám vše, co jsem vlastně udělal, ale prostě jelikož se tam to poškodilo, tak už to lépe nešlo. Ale nemyslím si, že to je nějak složité, na to byste to nepochopili nebo neviděli. Nic, teda ještě vám velice děkuji za shlédnutí a uslyšíme se příště na další fázi. Mějte se, zatím.